Strana 59, cvičení 1, přečteme si zadání. Do jednotlivých rámečků přiřaďte správné hodnoty. Vybírat můžete pouze z nabízených možností, to je tohle. No ale, abych mohl do rámečků přiřazovat správné hodnoty, tak si ty věty musím přečíst. Dospělý cyklista vážil kilogramů a ujel na kole, které vážilo kilogramů vzdálenost kilometrů. Hm. Po dobu jízdy cyklista vypil litr tekutin, bylo léto a venku bylo stupňů Celzia. Tak, teď mám dvě možnosti. Buď to budu doplňovat A, B, C, D, E, anebo to, co se mi, to, co budu nejvíc znát. Tak začnu od toho, od toho, co se mi zdá nejpravděpodobnější. Tady ta podobu jízdy cyklista vypil, no určitě ne 70 litrů, nebo tyhle ty dvojciferná, tato dvojciferná čísla. A ještě je tady slovo litr. 70 litr, ne, 1 litr tekutin. No, bylo léto a venku bylo no, 70, určitě ne, 12, to by bylo podzim nebo jaro, někdy i teplejší zima, 45 to je hodně velký vedro, tak někde na Sahaře u nás venku teplo v létě 28 stupňů. Tak, teď nám tady už zbyly jenom tři možnosti a tři rámečky. Dospělý cyklista vážil. Dospělý cyklista. No, to asi 70 kilogramů. a jel na kole, které vážilo na 45 kg nebo 12 kg. No to 45 to by bylo kramenský těžký kolo. 12 kg. Vzdálenost ano, 45 km. To byl trošku trénovanější cyklista. No, podíváme se na řešení. Svítíme zeleně. Tak jsem to odnádnul dobře. Zajímavá úloha, zkuste si.